pětiletých klisen číslo 14. We are ready with next class of mares 7 to 9 years old. And let's start with number 14. V této kategorii se nám představí opět tři klisny. Pokud máte katalog, můžete si vyškrtnout číslo 15 a číslo 17. Pokud ho nemáte a zajímá vás veškeré informace o výstavě, celý program, veškeré původy o všech koních, které zde vidíte, můžete si katalog zakoupit u vstupu do arény v show office. Kategorii 7 až 9 letých klisen, kterou právě sledujete, sponzoruje EKHO a Tuto Arabi. This class of mares 7 to 9 years old is sponsored by EKHO and Tuto Arabi.
to bylo číslo 14, prosím číslo 16, individuální prezentace v klusu, number 16, please. To bylo číslo 16, nyní vám představím klisnu s číslem 14, kterou jste viděli před chvílí, a to byla Najaf, narozená v roce 2012. Number 14, Najaf, born in 2012. Otec Sarah, Shackle Sheriff, matka Dam, Orient Queen, chovatel, breeder Marina Novotná from the Czech Republic, z České republiky, a majitel, owner Tereza Hrubá. A než budou spočítané známky, ještě bych vás chtěla pozvat na náš další program. Po ukončení české národní přehlídky od 14:00 začne mezinárodní přehlídka arabských koní Prague Intercup, kam se sjeli koně světové kvality ze 13 zemí. Určitě si to nenechte ujít. A večer potom vás čeká zhruba od 19:00 další doprovodný program. A nyní body klisny s číslem 14 na JAF. And now the scores for number 14. Tip 7,5, 7, 7,5. Hlava 7,5, 7, 7. Krk 7,5, 7, 7,5. Tělo a linie 7,5, 8, 8. Nohy 5,5, 6, 5,5. Krok 7,5, 6,5, 7,5. A klus 7,5, 8 a 8. Celkem získává 50,33 bodů. The total scores for number 14, Najaf, 50.33. Dear ladies and gentlemen, don't miss our program full of Arabian horses. After Czech National Championships, we will start at 2:00 with International Arabian Horse Show Prague Intercup. We will have the horses of the top quality from 13 countries. Číslo 16, number 16, Zafira, narozená v roce 2011, born in 2011. Otec, sire, Envision DH, matka, Dam, Zalička, chovatel, breeder, Tomáš Šimko ze Slovenské republiky, from the Slovak Republic, a majitel, owner, Zbigněk Hubálek. A její známky jsou za typ 3x8, hlava 3x8, krk 3x7,5. Tělo a linie 8, 7,5, 8. Nohy 6, 5, 5. Krok 8, 5, 7,5. Klus 8, 7,5 a 8. Celkem získává 51,33 bodů. The total scores for number 16, Zafira, is 51.33.
Tato deska s číslem 18 se jmenuje Amphi a narodila se v roce 2011. You have just seen number 18, Amphi, born in 2011. Otec Sire Genghis, matka Dame Emia, chovatel breeder Roman Žurevský, Poland, z Polska a majitel owner Zbyněk Hubálek. Za chvíli budeme znát jejich známky a tedy i celkové pořadí. Opět všechny tři získávají šek na 200 euro a první dvě klesny se kvalifikují do šampionátu. Pokud zůstanete sledovat náš večerní program, po 7 hodině čeká vás například miniaturní svět, prezentace jízdní policie České republiky, představení španělská elegance, představení platinového šampiona arabského koně světové kvality. Další vystoupení se jmenuje Závan Orientu. Určitě se máte na co těšit. Program bude trvat zhruba 2 hodiny a vstupné je zdarma. Vidíme ještě jednu seniorskou kategorii a to klesen desetiletých a starších. A nyní u známky pro číslo 18 and now the scores for number 18, Amphi. Tip 8, 7,5,8, hlava 8, 7,5,8, krk 8, 7,5,8, tělo a linie 3x7,5, nohy 6, 6,5, krok 8, 6,5, 7,5 a klus 9, 8 a 8,5. Celkem získává 52,67 bodů. The total scores for number 18, Amphi, 52.67. A můžeme vyhlašovat vítěze, už známe celkové pořadí. We know the final ranking, so we are ready with the prize giving ceremony. Tuto kategorii sponzorovalo Ekaho a Tuto Arabi. This class was sponsored by Ekaho and Tuto Arabi. Opět první dvě na prvních dvou místech. Klisny s nejvyšším bodovým ohodnocením postupují do šampionátu seniorských klisen. A první místo, the first place, číslo 18, Amphi. Druhé místo, second place, číslo 16, Zafira. A třetí místo, third place, číslo 14, Najaf. Klisna na prvním místě, číslo 18, Amphi, se narodila v roce 2011. V Polsku byla odchována Romanem Žuravským a v České republice jí vlastní pan Zbyněk Hubálek. The first place horse, number 18, Amphi, was bred in Poland and is owned in the Czech Republic by Zbyněk Hubálek. Druhé místo dnes získala klisna s číslem 16 a to je Zafira, narozená v roce 2011. The second place goes to number 16, Zafira, born 2011.
byla odchovaná ve Slovenské republice panem Tomášem Šimko a v České republice je v majetku pana Zbyňka Hubálka. Zafira was bred in the Slovak Republic by Tomáš Šimko and is out here in the Czech Republic by Zbyněk Hubálek. A ještě třetí místo, číslo 14 na jav. Third place, number 14, chovatelky paní Mariny Novotné a majitelky